Takže ahoj. Mého nového videa. Tohle video tady je z UHCčka, mám tady svý hosty. Takže mám tady Velikopa a Progamer. Čus. Čus. Čaute lidi. Už tu ničím krávy. Já taky. Je tady nějaký dřevo? Vidím. Jo, je. To na mě... Už to na mě bučí. Vidím lávu. Stále krávy. To jsou ale krávy, ty krávy. Krávo, stůj. Proč si nevykrapčíte chleba? To je problém rychleba. Kam mě pořád někdo píše. Že já se jdu nakopat dřevíčko. Ty kopej dřevíčko a já mám kopu masíčko. Že to se celé rýmovalo. No. Čípni, krávo. Já mám trošku menší bugy. Fakt. Mám 7 masa, oší. Jo, tak druhý. Hej, jsou tady nějaký hráči. A jeden z nich je Swagger nebo VIP, já teďka nevím. Hej, jdeme někam zdrhat, tady se mi to nelíbí. Tady je hodně jeskyň, tam kde kopu stromy. Nevím, ale tam jsou hráči. Ale je tady hodně jeskyň. A stromy. A nevšim si z toho, že tam je taky hodně hráčů. Ne. Tak nakácíme trošku ty, ne, stromečky. No já už mám 20 dřeva. Nějaký jabko. To mě pořád někdo píše. Má někdo nějaký jabko? Já ne. A ty? Ne. Já taky ne. Kam tak asi nikam jdem, ne? Nebo kde vy jste? Kam jste se mi ztratili? Kámo, kde jste? Kde jste? Pryč. Kam já vidím kejtku? Kam a já v nějaký jsem. Tak asi v té, kterou já vidím, ne? Hej, tady kejtka, jdeš do ní? Která to chvíle? Tak nic. Kámo, je tady to. Je tady železo. OK. Ber. Mám jablíčko. Říkáš, jak se jmenuji příjmením. No, jo. Programere. Mám jablko 2. Hej, já si nebude vám vadit, když si udělám to, železný krumpáč. Je to jedno. Dělej si, co chceš, já jsem jenom host. To je pravda. Hej, já vám dám krumpáč, jo. Mám. Kamenej. Já nemám. Tak už jsem ho vyhodil. Mám u sebe železný. Já jdu za tebou, Dodo. Ty než jak se krafčí krumpáč, jo. Vím. Co ho vykraftí. Tak jako ty se ptáš, že si někdo nechce. Teď kámo, tady je dobrá kejvka. Já jsem za tebou. Hej, Jako programer, jdeš hashtag za pro- náma? Jako hashtag pro efekt jenom. Kámo, já vidím goldy. Oh je, hnedka takhle za začátku. Kámo, já vidím goldy. Mám v sobě To je goldy. super. Se rovnou udělám golden krumpáč. Jde vůbec golden krumpáč? Ne, Nevím. to si nedělej. To nedělej.
Můžu dát golden match? Taky to ne. taky nedělej. Ale kámo, tady jsou ty zelený, jak se to jmenuje? Emeraldy. Emeraldy. A ty nám jsou vlastně k hovnu. Nejsou. Na levely. Jo. Kámo, mám další irony. Wow. Chcete někdo? Ne. Já sbírám jenom dia. A teďka jabka. Mám další irony, ty. Kolik máte jablek? Já žádný. Já 3. Aha. Ty? 3 jo. Já 7, to je 10. Ještě 2 aspoň. Ať Já jsem v jeskyni, takže dobrý. má každý 4 aspoň. Dia, nazdar. Ty máš dia, kecáš. Nekecám. Kámo, kecáš. No nekecám. Myslíš, že bych lidem kecal? Jsem prostě profi gamer. Teda game. To jsem já ne, spíš. Jsem já. Ty nemáš dia, tak buď tichá. A mám 9 jablek. 10. Wow. Hluboký potles pro gamera. Další dia, nazdar. Ty děláš randu, já tady hledám celou kejvku. A nenajdu jedny diamanty, já ti prostě další dia. Každý má 5 jablek, jo? Kolik máte dia, když tak jako hashtag perfect? Já nic. Ty děláš randu, že jo, máš tolik dia. On nedělám. Tak pojď za mnou. Já ti to To ukážu. nejde teďka v prčicích. Lapis, nazdar. Mám 28 steaků, takže už nemůžem na hlad. Asi ne, no. Tomáš nás tady zásobuje žrádle, my tady zásobujeme ostatní. Já tady zásobuju diamantama. Jako, hoda. My tady máme generátor Další na dia. lapy. Nazdar. Tak já beru obsidiány teda. OK. No ale máme Jo. jenom ten krumpáč železnej. Aha, no. A nebo ty už máš golden krumpáč udělaný, Honzo? Já mám dia. A máš dia krumpáč? Jo, mám. A golden si nedělej, to tě k prdu. Už A kopu já- obsidiány. Tak kopej. Kopu obsidián. Kopu obsidián. To nikdo tady neumí. další. Kámo, já vás zásobuju ironama. Já dia. Ty jsou absolutně klíčové. Já žrádlem. Hoši, tak jako přiznáme, někdo na něco je dobrý. Že A jo, lidi? nevadí, že z toho tvojeho lollipope ti ujídám. Jak zmíl. Další dia, nazdar. Jdu za tebou. Já mám další dia jako hashtag pro efekt. Hej, nic nedělej, nic neužírej ty jabka, uděláme si golden apple. Ne, asi já žeru stejky. Tak a teď nevím absolutně, kde jsem. Honco, stůj. Teda, lollipope. Jo. Hej, já tě nevidím přes ten stín. Mám goldíky. Zkusít ke mně. Zkusit, jo, už mám jeskyňu nějakou. Brata chvíle, ty se bude teďka nahoře, že jo? Proč mi zase říkáš příjmení? Jo, tak ty si taky teďka říkal Lillipopovi Honzo, takže... To má... pro gamery, když tak. Tomáš to chvíl, no, Tomáš jsem říkat nemusel. A já jsem když tak Dominik, ne, to si nepamatujte, než jsem pro vás Dominik. A Suzema Skripta, nebo, no to ne, předtím, tečka, Lillipop je Honza. Stačí? Kluci? Co? A to se nemusel říkat ty jména a příjmení. To neřeš.
Jenom aby lidi věděli. Jen tak, kolik máte levelů? 20. Proč? 21. 22. 22. 23. Jo. No, já to potřebuji se podívat, já ani jo mám. Mami, ale jsi mi teďka zrušilo video a musím natočit znova. Já jsem tě něco zrušila? Jo. Jo? Co jsem tě tak zrušila, mi řekni. Nic, tak musím tě, jo? Je to dobré. No tak už to dohraj. Je to dobré. Dia. Mám dia. Já mám taky. To už našel docela dost. Kolik máte Mám jinak? udělat- Kolik máte u sebe dia? Já 4.5 už. Mám udělat všem dia? Mám na to. Já mám Dia co? 10. Já mám Dia co? 10. Já mám 10 a ještě krumpík. Já mám 8. Mám teda všem udělat meče? Ne, Čemu? každý si najde své věci. OK. Tak já mám 12 jablek a 28 steaků jako. Hej, jdeme už nahoru. Hej, to je moje lollipopa. Nejdem nahoru ani prd. Musíme nejdřív udělat nějaký věci pořádný. Takže video je zrušený. Proč? No, přišla ti ta mamka. A dobrý, to neřeš. Lidi, omlouváme se. Omlouváme se, no. Hej, pojďte nahoru. Nejdem. Za chvilku ale začne PvPčko. Ty jedno, ne? Začalo, když tak jako, ještě pro efekt. Hej, jedu asi nahoru. Čau. Hej, a kde vy jste? My jsme v jeskyni. Jo. Úplně v té samý. Což mě docela štve, protože on už vyčořil všechny dia. Já ti nic nevzal. Mohlo tady být hodně dia. Ne, ty jsme je vyčořili. Ne. Jo. Ne. To mohlo být všechno moje. Nevím k čemu, ale mám strašně u sebe hodně ironu. Tak jako já budu full dia, ty budeš full iron. OK. Ok, Hodě. mám teďka hodně goldů, skoro víc než ironu. Se rozdělíš, dáš každému jablíčko. Jo. Je to přece týmová hra, ne? Moje. Já už mám gold apple. Mám další Wow. diamanty. Já hledám diamanty na Jinak, goldy. kolik máte levelů? Já 29. 28. 25. Dávko. A kolik u sebe máte dia? 10. 0, ale mám diaboty. Já mám 14. A mám 3 obsidiány, potřebuji ještě jeden. 15 dia, dobrý. No jo, zase bráchař vydělal úkoly. Co chcete? Úkoly jsou si jinak nejhorší ze školy. Mám další diamanty. Jo, to souhlasím. To asi souhlasí každý, co? Já ne. Ty máš rád domácí úkoly, jo? Je škola. Úkoly můžeš dělat doma. Což To je jo, no, lepší. ale... Nemáš potom čas na ostatní věci. A to je na tom nejhorší. Kamo, Je super, že už začal stěžit. nade mnou někdo běhá. Tak pozor. Kamo, a jste to vy? Já vidím totiž nějakou jmenovku. Mám škoda Diamond krumpač a vykopat pár obsidianů. Ne, já mám Kolik obsiků máš u sebe? 3
Ale Hej, nemá ale to celý... pojďte se sejít. Souhlasím. Ale pojďte hledat mě. Mám na tebe kompas. Jo? Hm? V jaký úrovni seš? Jako jak úrovni? Jak asi? Ty se ke mně kopeš? Jo. Hej Honzo, pod za náma. Mhm. Nebo prostě. Ale stůj! Musíš stát. No, od teďka stojím. Kámo, já tady, počkej. No teď, 3, 2, 1, teď stojím. Dej si na mě znova kompas. Možná jsem našel tvoji kejvu. A jsou tady dia. Jsi tady nechal. Jsi dobrý. Nechal. No jsou tady dia. Přesně na helmu. Nedal bys mi jeden dia? A kde seš? Nebo Vždyť dva. já tě nevidím. Jdu teďka. OK, našel jsem 6 dia a lapis. Hoši, kde Hej, mám jste? těch 6 generátorů na hlahvičky, teda 4. Kde jste? No musíš nás najít pod kompasem, že jo? Hej, potřebuju vodu. Já viděl nějakou jmenovku nade mnou. Tak to my nejsme. Já se bojím. Hoši, já se Já bojím. nevím, kde jsi. Jako jestli dole nebo nahoře. Já vám řeknu moje ty. Já se bojím taky craftit diamond nějaký věci. Ej, našel jsem nějakou kejvu. A je otorčkovaná, ale nechal tady nějaký týpek nebo Dominiku ty zlata. Počkej, kde jsi? Stůj. Hej, stůj, jo. Jo. No, vidíš, jsem si kvůli tobě ubral. Moje. Hej, vy jste se potkali? Ne? No. Jo, ale předtím jo. Tam máme i kovadlinu, já tady jsem prostě vybavený. Dia! Tak to si nechám líbit. Hej, a kde jste? Nevím. Nevím. Zkouším se za tebou kopat. Ty na mě máš kompas? Já jsem si kompas omylem vyhodil. O, dia! Nenašli jste cestou vodu? Já jo? Jo? A máš kyblík? Vidím nějakou jmenovku. Stůj. Hej, tak jsem tě našel. Fakt? Ne, neskákej. Já tě nevidím. A tebe jo, jsi hodně nahoře. Já vidím tebe. Tam No. já žádnou jmenovku nevidím. Tak stůj. A je tam napsáno Dodoman? Nevím, takhle na dálku to nepoznám. A to když to nejsem já. No, stál si, když jsem řekla, ať stojíš. A stojím teďka? Ahoj. Počkej, Teďka skáču. já tě Nazdar. teďka nevidím, tady je tma.
Nazdar. Kde jsi? Já čus. Co je tamhle někde nahoře jmenovka, ne? Kámo, kde? Tam někde, vole. Jsem ji viděl. To nevidím. To se vole. Ale je to tady otorčkovaný. Musel si tu najít. Já jsem tam šel. Hej, vemte si cestou vodu. Už jsem tě možná našel, Dominik. Hej, udělejte si 4 kyblíky a udělejte 4 kyblíky vody. Uděláme si generátor na vodu. Ty vole, tak kde jsi? Čemu generátor stačí položit jenom vodu a nandat si lahvičky, ne? Ale prostě Jo, no. 4x4 nekonečný generátor. Ale proč? Kamu border i snír. Taky mám. Já ne. Hej, já se balím. Nevím, kde jsi, vole. Já se Ale balím. našel jsem dia, takže pojď. Hej, ale já se balím. U mě je border nikde. Já mám na full dia asi. A já už jsem u té borderu. Hej, teďka vidím nějakou jmenovku. Stojí teďka. Jo. Tak zkus jít za ní. Já stojím. Teď Jo, skáču. programér, čus! Počkej, ty jsi nade mnou. OK. Jdu k tobě, programér. Stůj, kopej se ke mně. Já nevím, kde jsi. Hnedka u tebe. Mám 25 dia, jo. Jo, ještě vidím, čus. Pojď za ním. Za týpkem. Kamu border i Máš snír, nějaký dia navíc? Ne, ale je tady border. Jo, je tady. Pojď tudma, tady. Musíš jít dolů. Jo, jsi tady. Pojď tudma. Kamu, ale se bojím borderů. Já nemám alergii. Ještě najít Hontu. Honto, kde seš? Nevím. Tudma. Ježíš, já vyhodil chestplate diamond. Už ho vidím. Vidíš tu jmenovku? Jo, ale pojďte nahoru. Goldy. Tady je voda, ale já nemám na kyblík. Pojďte nahoru. Ne. Já nevím, ale kde jste? Já vím, stůj. Pojď tudma. Ale border. Kam tady je No, lavičky, čus, nevím, jsem vedle tebe. Já si udělám brnko. Mám. Kamu, ale tady je border. To je jedno. Kyblík, potřebuje to udělejte ještě- honem kyblík, máte tady irony 22. Potřebuje ještě někdo obsidian jeden. Mám navíc jeden diamond. Hej, už vím, odkud jde border. Já taky vím. Mám pro někoho boty. Mám 4 kyblíky a jdu je naplnit vodou. Raz. Chce někdo boty? Ne, dej mi ty, nebo nedali. Hej, udělej ten kyblík jeden. Už mám. Dejte mi všechny goldy. Co máte? Už mám kyblík. Kde je zdroj vody? Dej mi Ne. všechny goldy, Dominiku. Jdem! Já už mám vodu. Dej mi všechny goldy, Dominiku. Dělejte, jdem! Jo. Jdeme nahoru, Tudma. pojďte. Nahoru ještě nechodíme. Nemáme Kamu, ale enchant. border nás žene z obou stran. Dělejte. Tudma, za mnou. Kdo má nejrychlejší krum? Dělej, kopej. Já mám. Tak to nemáš, on má dia. Nechápu, na co Kam spí. se kopem? Pryč. Oh fuck. Ale dělej. Vole, rychleji to nejde. Pardon. Nahoru. Zkus. Ne, nahoru nesmíme jít. Proč? To nepochopíte. Nemáme poušty, nemáme enchant, nemáme nic. Já mám poušny, kdybyste mě poslouchali celou dobu. A co máš? No nic, já si totiž potřebuji udělat. Průrva. Ty pičo. Skáčem dolů. Prominutím. Pardon. Umřem. Tady Mě jsou tam goldy. vybav bord.
Dělejte, kopejte. Já vidím border. Dělej, kopej. Kopej, kopej. Kurni, ne. Je. Umíráme. Dominiku, dělej, pojď. Sem, mám pro tebe helmu. Umřem. Pojď tudma. Tam už je cesta se kope. Pojďte tudy, já Tam se kope umírám. cesta. No, tak... Tady už kope cestu, víš. Hej, pojďte tudy, tam umřete. Tam se kopete do boku a tam umřete. Ne, border. Pomoc, border. Ježíš, on jde takhle. Pojďte za mnou. Kde je, vole? Je tady. Honem, Nemá někdo navíc jeden dia? pojďte nahoru, tam zdrhnem. Nemám. Dělej. Nemáš navíc dia, Dominiku? Ne. Abyste měli full dia, všichni, oba dva. Jo, mám 2 dia. Tak hoď mi jeden. Já tě dám až za chvilku budem v prčicích. Ale máš potřebujeme tady, i na máš tady. enchanting. Máš je Co tam. mám já 2? Já Jo. mám 2, dobrý. Honem, jdem nahoru. Počkej, jde. Vykraftěte mi to rychle mi vykraftěte lopatu. Nemůžu. Kraftím. Mám Border, ji. border. Iron. Už ji nepotřebuji. Kámo, tohle je únik. Dělejte, doprava už jenom. Tohle video nějak pojmenujem. Tohle video se bude jmenovat únik před borderem. Na tady máš Ano. lopatku. To je jedno, já budu kopat hlínu. Hodně blízko je, hodně blízko. Je to 160 bloků. Co kopeš? Nevím. Jen tak, až tak. Pojďte nahoru. Nekopej diamanty, neřeš to, prostě jdi. Jo, já mám na full dia, obou dvou. Já mám taky dia. Já nemám jenom helmu. Já klidně udělám. Já si udělám full dia, mám taky pár. Tamhle dole jsou nějaký hráči a border je A, hodně za náma. Tomáši. Jdi ho tam, jděte. Ne, jdi Honzo, jdi. Jenom jsem vám házel dia, abyste mi udělali full dia. Za náma jde border, honem, zdrhejte. Jo, no. sem. Abyste mi udělali... Rovně jenom. Hej, seberte Doleva. Seberte ty dia. Beru. Nepotřebujem, ale hlavně rovně. Seber je. Ne, nepotřebujem. Mám na full dia obou dvou. Pozor. Ty vole. Honzo, doprava, vole. Ještě žijete, aha. Ty pičo. Zprava tě teda. Kámo, tohle je pod mé jméno. Ne úplně v rohu, ale fakt brutálně. Tohle se... Hele. Jeskyň. Jo, doleva potřebuji. Dia. Ber dia. Neberte nic, Ne, zdrháme. nepotřebujem. Já mám hlad, nemám jídlo. Mám. Na. Border, nahoru. Kámo, pomoc. Dělej, pojď. Ježíš Dominiku, kam čumí? Uhni. Já potřebuju najíst se. Já se potřebuju najíst, kámo. Kopu, nej se. Mám lopatu. Tady máš 3 stejky na. Kámo, já nemám stejky. Máš je? Mám hlad. Rozsvíťte mi. Potřebuju. Ne, prosím. Jo, živ, prosím, živ. Yes. Prosím, Bacha, na to kopu. přežijem. Bacha, kopu. Máme Prosím, čas, máme tady. malinký. Tvůj A border, žijem. tvůj. Jo, mám, já za chvilku jdu.
Promiňte, ale mám Kamo! Uj, Ty vole! Jdete za mnou pořád? Jo, a já jdu za sebou. Nemám torče, ale Pojďte mám za pro mnou, tebe pojďte za helmu a mnou. kaťata. Pojďte Helma za a mnou, kaťata. Abraham. Fuj, border. Mám pro tebe helmu a kaťata. Lopata, dělej, kopej! Ne, Kopu, dobrý, kopu. jdu. Tohle je cobblestone. V pohodě. Ty bogy. Vidím Dominika. Kámo, já jsem na nervy. Dominiku, pojď, dělej, pojď. Čus, Dělej, pojď, Tudma. Pojď sem, Tudma. jde nám border v paty. Já tady si vem helmu. Teda to je lopata, helma. Dia. Ne, nekopě, kašli na ně. Já mám na full dia. Běžte, Udělej běžte. krafťák, Dominiku. Co? Udělej krafťák. Nebo já tady udělám díru. Nemůžu. Au. Jau, fuck. Ale kopejte. Au, fuck. Kde se kope? 41 bloků. Jdete za mnou? 40 Jdete za mnou. Jo, Jo, 38 bloků. To vydrž. čeho? No tam vidíš, border. 34. Za chvíli to stojí. Dobrý. No. 30 bude. 3, 2, 1, 30. Rychle. Už jsme jen proti jednomu hráči. To vyhrajem. Lidi, napište do komentářů hashtag frajeři. Ne, nedělej to, umřem. Dobrý, už stojí. Mám dělat nějaký Už stojí. pokusy? Dělám helmu. Ne, nestojí. Stojí. Na tady máš helmu a kaťata. Hoši, border stojí a mě toho taky stojí. Máš tam za sebou helmu a kaťata. Sorry. Kluci jsme borci. Naplňuju lahvičky. Mám pár lahviček naplněných. Dávám lahvičky do toho. Kluci už se nám tady dělají poušné. Dejte mi všechny goldy. Hej, dejte do tohoto z redstone, co jste dostávali, takový ty kraviny červený. Dejte to do toho, tak se dělají poušné. Já nemám netherwardy. Jo, já Já mám. taky. Už se nám to přetváří. Kluci, tady máš potion. Vemte si ten potion, který jsem Proč jsi udělal. udělal weakness? Nevím, To prostě je si na to vem. zpomalení, vole. Proč jsi neudělal strančky? On udělal weakness, to je na zpomalení, nebo co? Jo, to Že je na budem, pomalý. že budem slabší. Že jsme pomalí. Jo, ne, to je slow motion. Slowness. Tohle, že Potion. budem strašně slabý. Jak se dělají házecí? Já nevím. Sugar. Nemá někdo sugar? Ty asi neumíš pouštiny dělat, Dominiku. Ono to je fakt na zpomalení. Jo. Si to... Ne, to je na... To je na fakt... Nevím, k čemu to je. Jmenuje se to To, že budete strašně slabý. Vaknes. Ne. Jo, že prostě budeš ubírat strašně málo. Hej, tady máte chvilku. Goldy mi hoďte. Na tady Kámo, máte mě to goldy. spadl. Mně spadl knockback, ty vole. Pardon. Knockback ti je trošku k ničemu. No to je no. No trochu Vole, jí. Unbreaking, ty krása. Yes, protection 1. Já mám nějaký knihovny. Tak mi je dej, ne? Kámo, to jsi nemohl říct dřív. Kam? Tady je čančák. Žijete někdo ještě?
Asi ne. On už Když to je tam. tam Teď, jako GG. Dominiku, nechápu, proč děláš na weakness. Ty tam házíš, co se ti zachce. Ano. Už je jako GG. Vyhrála. Jestliže Tak chceš nic. dělat jestliže chceš dělat lektvary, Tohle tak video se je nám nepovedlo, příště. takže čus. Čus.